TV. Ahoj, tady Zuzu TV a dneska jsem tady s maminkou. No, my dneska se Zuzankou budeme rozbalovat od Desi Stylu a Sofienky tyhle dvě panenky. Jsou to nový LOL OMG, jak vidíte. Jsou to takový ty větší. Já furt jsem ještě, proč já tady mám tu mašličku, Zuzi. Nebo takhle, jakou ty budeš rozbalovat? Budeš rozbalovat tuhle? Jo. Tak Zuzi, jakou ty máš, jak se jmenuje ta tvoje? Trendsetter. Trendsetter, to znamená, že udává trendy, prostě udává módu a ta moje se jmenuje Miss Celebrate. To taková, paní oslava. No to je taková pařička, ne? Pařička, no. No, je to taková prostě holka, která má ráda oslavy a já už koukám, že ona je na to fakt teda vybavená. A my vám tyhle panenky dneska se Zuzankou otevřeme. Zuzi, která se ti líbí víc? Nevím. Já taky nevím. Jsou obě hezký, vej? Jo. Asi se taky nedokážu rozhodnout, která se vám líbí víc, když tak nám napište někam do komentářů, ale na Instagram. A nebo na TikToku. Nebo na Zuzanky TikTok, můžete napsat do komentářů, která se vám líbí ta panenka víc. Můžeme tam kalamárek.cz. Kalamárek.cz, ale šizo. Ale abyste to zjistili, která je hezčí, tak my vám je samozřejmě rozbalíme, Zuzi. Takže jdeme na to. Já jsem furt zvědavá, já jsem to měla tady nahoře. A já tady u té mašličky mám, Zuzi, takovou ještě cedulku Party Time. A to můžete totiž dát jako dárek. A tady je napsaný From, od, to. Pro koho? From, to. Takže to je asi taková dárková mašlička s cedulkou. Tak mělo by tam být, Zuzi, 20 překvapení, 20 surprises. Tak jdeme na to, jo? Zuzi, koukni. Koukej na moji, ale. Wow, tak jsou tam nějaký pytlíčky, jak vidíte, nejrůznější. Jsou teda přidělaný, Zuzi? Jo, jsou přidělaný. Takže my vám je se Zuzankou postupně rozbalíme. A Zuzi, já už vidím, že tam moje nemá boty. Má to tvoje boty? Ne. No, tak my budeme muset rozbalit určitě jí boty a nějaký asi oblečky, víš. Tady mám nějakou cedulku, Zuzi. Máš tam taky tuhle cedulku? No, a víš, co já tam mám napsáno? Miss Celebrate, Party Plan, Cake plus Dancing plus Fierce Style plus Endless Surprises. Takže Party Plan je dort, tanec, divoký styl a nekonečný překvapení, jo? Takže to je fakt taková party girl, taková jako party holka, no. A Zuzi, ty máš, a co to je Aquarius za znamení? To vodnář. Jsou ryby, ne? Vodnář? Co? Vodnář. To znamená, že The news is coming. Don't be surprised if you are on the front page. Good news is coming. Takže dobrá zpráva je na cestě. Nebuďte překvapení, pokud jste na první stránce. No, jako že tě vyfotí, že budeš jako... To je nějaká star nějakýho BFF žurnál. No, jasný. To je nějaká star nějakých novin, Zuzi. Takže ty už se tam dobejváš, tak já se jdu taky dobejvat, jo. Takže máme panenky rozbalený, dalo nám to docela práci, vždycky jsou ty v té krabici teda pěkně přidělaný. Takže ta moje má takovýhle krásný kudrnatý vlasy. Kdyby měla hnědý nebo černý, Zuzi, to by to mohla být černoška klidně. Má sundavací naušnice, takovýhle kroužky pěkný. Má prstýnky, my to potom ještě ukážeme v detailu. Na jednom prstýnku koukám je napsaný good a na jednom girl, good girl, jo. Má takovouhle krásnou blůzku a ponožky má takový síťovaný. A Zuzi, co tvoje, jak vypadá? Moje má takový soft oblečení, má sundavací mikinu, má kapucu. A máme lír na hlavě. Máme lír. Ty vlasy je vždycky lepší umýt šamponem, že jak vidíte, tak oni jsou takový stuhlí. Pokud je potom chcete česat, tak je lepší je nejdřív umýt, protože oni jsou něčem asi nagelovaný. Tady ty teda úplně ne, ale ta ofina taky tam je taková nagelovaná. A Zuzi, ona má tady ještě sponečky. Já vím. Koukej. No jo, to je parádnice. Takže ji určitě můžete pak dělat různý účesy. Zuzi, co jsme tam teda měli? Já tam mám tři malý pytlíčky, ty taky. Ty máš trošku větší. Já mám všechny velký. A já mám jeden takhle velký, tady už mi něco kouká, ale já to nechám jako překvapení. A potom tam máme teda obě hřebínek. Takže ji můžete česat, tu panenku. A máme tam zase takový ten stojánek. My to teda, Zuzi, ty stojánky moc nepoužíváme, víš, na ty velký panenky. Ale každopádně na ten stojánek si ji můžete dát. Tak Zuzi, jdeme rozbalovat ty balíčky. Jo. Tak rozbal ty jeden a pak já rozbalím jeden.
kabelka, taková crossbody mi přijde Zuzi, růžová. Oni mají, ještě jsem chtěla říct, že oni mají zase ty kloubové ruce, jak lokty, tak tady, takže by se měli líp oblíkat. No, takže teď jdu rozbalit já jeden zase pytlíček, Zuzi, jaký mám rozbalit? Poraď mi. Třeba tady ten. No, ale když ty máš kabelku, tak tady by měla být jaký kabelka, ne? To tam malovaný. Tak rozbalím taky kabelku, já cítím, že tam kabelka bude. Jo, podívejte se. Hezká, vej, Zuzi, tohle kabelka. Mám se stříbrným páskem a je tam na tom hvězdička. Takže já jí to taky dám tý mojí panence. A krásně to bude držet, Zuzi, hele. Ty prstínky jsou i sundavací, Zuzi, to je hustý. Tak, jdeme na další. Tak který rozbalíš teď? Já rozbalím ten. Já jsem docela zvědavá na ty boty. A tady budou boty. No, já jsem na ty boty zvědavá. Ty budeš já mít tady. Já budu mít boty tady. Tak rozbalí dřív ty. Dokonce tady koukám, že máte napsanou i velikost těch bot. Takže já mám velikost 6,5 a měla bych tam mít nějaký na vysokém podpatku. Zuzi, co ty jsi měla na tom pytlíčku napsáno? Taky máš velikost 6,5, takže si je můžeme vyměňovat ty boty, protože jim budou. Tak Zuzi, nasaď boty a já zatím ukážu, jaký boty mám já, jo? Oni nejsou vidět, ty boty. Fíha, podívej, Zuzi. Takovýhle, no teda, ale to jsou podpatky. To bych nezvládla. Zvládla bys takový podpatky, Zuzi? To vypadá jak od Lady Gaga, tady ty boty. Tak zkusíme spíš na Ariana Grande. Tak Zuzi, já zkusím na ty ponožky, hele. Doufám, že mě to půjde. Tak, ta vyrostla, ta moje Zuzi. A to ty tvojí nejsou ty boty moc vidět, viď? A tak to vypadá. No, ale můžeš jí dát i jiný pak kalhoty, takže jí budou víc vidět. A ta moje, podívej. Pustý. Může jít hned na party, viď? Jo. Tak co bude v tom dalším malém pytlíčku, v tom menším? Co myslíš, Zuzi? Nějaký parádičky. Koukej. Telefon. Tak asi může dát ten telefon na kabelku. Hezky. Tady má sluneční brejle, Zuzi. A tady ti držím ještě naušnice. A já nevím, proč ta moje naušnice měla už na sobě, viď? Proč neměla jako překvapení v pytlíčku? Že asi jdou sundat. Jdou? Jo. Dívej, jdou sundat. No nic, tak já se jdu podívat, Zuzi, jaký tam mám ještě doplňky já, protože já mám naušnice už, mám prstínky, tak co já bych tam ještě mohla mít? Myslíš, že taky brejla? Možná, že taky brejla, hele. Takový kamínky. Sponky, no jasný, teď je to taková vlasatice, viď? No brejle má taky, samozřejmě zase takový růžový, dáme jí tu kabelku ještě. Tak podívejte se, mám tady ještě 3 sponky. A já to mám otevírací telefon. Tak co tomu říkáte, která je hezčí? Zuzi, já teď vůbec nevím. Já taky nevím. No a teď jdeme na oblečení, který tam máme ještě nějaký. Tak Zuzi, ty první teda. Já tam mám sukně. No vidíš, to i ty boty hned půjdou líp vidět, vy, když jí dáš sukně, to jí hned vyniknou. Chceš jí převlíknout? A já ještě teda ukážu, co tam mám já, jo, Zuzi. Taky všechno začím sundat. Jo, ty tam máš ten plášť. Ty jsi to viděla někde, ten plášť? Na té fotce. Na fotce to asi se ani nevšimla, podívejte se, jaký krásný plášť. Má ta moje Miss Celebrate. No tak já ji hodu taky hned nasadit, Zuzi. Samozřejmě máte i ramínka, pokud máte LOL domeček, tak si tam ty ramínka můžete sbírat. A v příštím videu se můžete těšit, ukážeme vám LOL. Takovej menší, není to karavan, je to spíš takovej kempingovej vůz. Možná už jste to viděli v našem vlogu, tak ten vám ukážeme v příštím videu. Pokud doma třeba nemáte LOL domeček, tak tady ten mini vůz se taky hodí místo třeba toho domečku, když nemáte tolik místa. Zuzi, ten plášť je takhle pod rukama, nebo ruce dovnitř. No tak počkej, tak to je sukně, to pak není plášť. Je to takový plášť. No, ono to úplně jakoby sukně není, máš pravdu, Zuzi. Je to něco mezi sukní a pláštěm. Máš pravdu, Zuzi, není to úplně sukně. No, teda tý to sluší, dej boty. A bude z ní úplně jiná holka. Takže tady u té Zuzanky máte teplákovku, ale máte tam i tričko se sukínkou. A já jsem Zuzance ještě tady půjčila sponky, aby jí ty vlasy líp držely. A Zuzi, zkusíme je dát ještě do toho stojánku, když už takhle je máme krásně vyparáděný. Tada! Takže takhle vypadají naše LOL panenky OMG, doufáme, že se vám líbí. Takže Zuzi, my děkujeme Sofience Desi Style za další panenky LOL a vy se mějte hezky. A pokud se vám naše dnešní video líbilo, tak nám samozřejmě dejte like a taky odběr. Napište nám, jestli chcete další LOL videa a zase příště. Ahoj!